Milí přátelé krásné hudby, rád bych vás opět po roce pozval na náš koncert v Třeboni, na festivalu Okolo Třeboně. Uskuteční se v kostele svatého Jiří 22. července v 19 hodin a spolu se mnou krásnou barokní muziku bude hrát orchestr NLP. Více se dozvíte na www.okolotřeboně.cz. Těším se na vás.